Jak to teď vypadá na Ministerstvu životního prostředí pod vedením motoristů? Kdo reálně rezort řídí a jak kroky, které budí rozporuplné reakce, mohou dopadnout na každého z nás? Téma pro reportéry ČT, které přišla představit redaktorka Barbora Loudová. Hezký den. Hezký den. Báro, tak co se to vlastně všechno teď děje na Ministerstvu životního prostředí? Ti lidé, se kterými jsme mluvili, což jsou tedy stávající i bývalí zaměstnanci, zaměstnankyně ministerstva, ale i mnozí experti hovoří o tom, že tam panuje chaos, nekompetence toho vedení, možná až destrukce vlastně celého toho rezortu. Ono je potřeba říct, že motoristé to avizovali dopředu, že budou změny, ale ty změny, které se dějí teď, tak vlastně ti lidé, kteří tam pracovali nebo i stále ještě pracují, mají obavu, že můžou ochromit vlastně fungování celého toho ministerstva. A ono, to ministerstvo, ačkoliv se o něm nevždy tolik mluví, tak je vlastně velice důležité, protože je tam spoustu agent, na které dohlíží, spoustu věcí, na které dohlíží, ať už je to ochrana přírody, ochrana klimatu, nebo třeba taky energetika, obnovitelné zdroje a tak dále. Také dohlíží na to, co a kde se bude stavět. Velké téma jsou třeba teď i národní parky, které mohou být ohroženy právě těmito škrty, protože se jim sahá do rozpočtu, ale je to třeba taky předpověď počasí, protože to ministerstvo je jedna věc, ale pod ten rezort spadají také další ústavy, třeba jako Český hydrometeorologický ústav, kde se má také škrtat a má to být až 40 lidí a ředitel právě ústavu Mark Rieder varuje před tím, že už teď jsou na hraně toho, co dokáží vlastně jako uhlídat a předpovědět a tak dále, a kdyby měl škrtat, tak to prostě pocítíme. A tady je důležité říct, že to můžeme cítit i při krizových situacích, protože právě jeho lidi nás varují před povodněmi a často zachrání spoustu životů a taky škody na majetku.